Itálie. Psal se rok 2003, když Mario poprvé uviděl Alenku. Byla to okamžitá láska. Neuběhlo dlouho a Mráčkovi už nebyly jen 2. Ani 3. Ale 4. Rodina Mráčkova měla téměř dokonalý život. Mario onemocněl. A s jeho nemocí přišla i výpověď. Peníze docházely, ale výdaje přicházely další a další. Alenka stála celou dobu po boku Mária. Dokud tím rozpočtu si to nezměnilo život. Naučili se hlídat si svůj rozpočet a rozumně hospodařit s penězmi. Láska jeho rodiny dala Mariovi druhý nádech do života a rozhodl se, že si začne svůj vlastní biznes. Stal se úspěšným daňovým poradcem a zákazníci přicházeli jako mravence na lízátko. Peníze se hrnuly jako lavina. A Mráčkovi si mohli konečně dovolit luxus, který si zaslouží.